Přidá hráč číslo 63 Ondřej Němec. Konečný stav utkání 20-1 a Cekometa Brno 2-3, stav série 0-1. Thank you.
ale samozřejmě, jak se říká, vždycky play-off je jiná soutěž a Kometa nám jasně ukázala tu zkušenost, ať už to jsou zkušení hráči, ať je to styl hry na obou stranách hřiště a je vidět, že z té loňské série, z toho loňského tažení si ty zkušenosti přivedla a pro nás je to samozřejmě taková ta první zkušenost z play-off, nejenom pro nás trenéry, ale určitě i pro hodně kluků v našem týmu a znova sportovně uznávám kvalitu Komety, gratulím k postupu a přeju hodně štěstí v dalších sériích. Tak děkujeme za gratulaci k dnešnímu zápasu. První třetina, ne že by soupeř byl jasně lepší, ale na našich klukách bylo vidět, že ta tíha v okamžiku trošku dolehla, neměli jsme takovou lehkost a takový pohyb a pak se k tomu přidal ještě ten první gól. Ale od druhé třetiny si myslím, že už jsme to byli my a ve druhé třetině jsme měli obrovskou převahu, samozřejmě znásobenou i těma přesilovkama, kdy jsme si ty fauly tím tlakem a tím pohybem vynutili a dali jsme hrozně důležitý gol na 1-1. A ve třetí třetině si myslím, že jsme pokračovali, že už jsme nastartovali ty motory a dovedli jsme zápas do zaslouženého vítězství. Na kluky jsme hrdí, jakým způsobem tu sérii zvládli. Fantastický diváci, týmovost, obrovská týmovost a jsme hrozně rádi, že teď máme klid na přípravu, klid na regeneraci a budeme sledovat potenciální soupeře. Monitoring aréně je plno. Jestli není vyprodáno, tak chybí jenom desítky vstupenek na dnešní první utkání série mezi Plzní a Kometou. Hlavní rozhodčími zápasu budou Roman Mrkva, Robin Šír, Načurák, Jiří Gebauer a Pete Lederer. Třetí série mezi těmito dvěma kluby začíná. Je to modrobílá série, je to semifinále osobností a je to také semifinále s emocemi na ledě i v hledišti. Čermáka se stará Moravčík a Čermák může ještě jednou hrát, Radim Zohorna, dirávka před branku a je to gol! Tomáš Vondráček otevírá skóre, čas 11.43. To je to přitažení za nohu, to je naprosto jasný faul. Alexandr Malet, proti němu Miroslav Svoboda. Alexandr Malé, ten souboj hokej, jak vyhrá. Dostal se až do stely, ale Kanter dává gol, Plzeň snižuje na 2-1. No, jestli to nebyl vlastní gol náhodou, protože Kracík nahazoval a všichni jeli k němu, jako kdyby Kantner to netečoval, uvidíme. Tady je Denis Kindl, jeho nahození a čí brusle nebo hokejka. Horký podle mě tenhle záběr bude přesně. A bylo to bruslí. Takže gól připisujeme. A bude se vylučovat. Za zákrok na Štencla. A Hynek Zohorna přesilovku využívá. 6 sekund strávil sklenička na trestné lavici. Kantner. Kantnerovi se nabízí sklenička. Je to gól! David Sklenička vypálil, čas 56.40, Plzeň snižuje na 2-3. To je přesně situace, o které jsem mluvil před chvílí, nahozené puky. To, proč Plzeň pořád dělal hazování v útočné pásmu, protože ono se tam vždycky nebo většinou podaří některý kuk dostat. Tady ale Sklenička, který byl rozjetý a prostě zdálo se, že Čuliak tu situaci nevím utkání. Plzeň prohrála s Kometou úvodní duel semifinále 2-3 a hrozen gratulantů se sjel k Marku Čiliakovi, protože na něm ležela hlavní tíha náporu domácího mužstva. V Home Monitoring aréně v Plzni už jsou všichni připraveni. Na velikonoční neděli se hraje druhé utkání semifinále mezi domácí Škodou Plzeň a Kometou Brno. Hlavními rozhodčími zápasu jsou Vladimír Pešina a Daniel Pražák. Na čarách Jiří Ondráček a Josef Špůr.
zahajovací sestavy beze změn. Miroslav Svoboda teď ještě několika údery hokejkou do ledu pozbudil zahajovací sestavu a my jsme moc vědaví na to, s čím dneska Plzeň začne tenhle zápas, kterém potřebuje domácí tým vyhrát. Teď Kadlec s Maletem a na druhou stranu teď 3-1, Nečas má tam Hinka Zohornu a Bartej se. Nečas zabrzdil, Hinek Zohorna, fantastický, co bude, ale Bartej zoráží a Kometa vede 1-0. Čas 31-04. Pirávka na Kracíka od Gulaše a tohle to zvládne Radim Zohorna lépe než Stach. Radim Zohorna a dává gol při vlastním oslabení. Čas křižuje ho Kadlec. Nečas se vyhýbá Kadlecovi a nádherně dává třetí gól. Tak teď se plzeňským stadionem profičel Hurikán z Caroliny. A byl to generační souboj. Petr Nečas, Gulaš, stále 6-4. Čerešňák, Gulaš, už je připravený vypálit a dává gól. Milan Gulaš snižuje na 1-3. Tak přece jen využitá přesilovka a přece jen zásah elitního střelce Plzně. 2:14 před koncem třetí třetiny. Marně, vzpomínám, jestli jsem v tomhle zápase viděl Milana Gulaše vystřelit na bránu. Tahle rána se mu... Každá situace je vlastně overturou pro třetí utkání této série, které se odehraje v Brně. A ještě tenhle kotouč končí v síti. Bude se kontrolovat čas, jestli to Malec nebo Gulaši, jestli to stihli. Ale to už je jenom úprava výsledku. Symbolický obrázek, ať už se do skóre promítne či nikoli. Kometa si z plzeňské Home Monitoring arény odveze druhé vítězství. A hlavně na koncových bodech, tedy v obraném a v útočném pásmu. Nečas, a Nečas má dobrou rychlost, Sklenička to nestihne, Nečas objíždí bránu a je to 1-0 pro Kometu. Martin Nečas to všechno zase zařídil, Hinek Zohorna otevírá skóre 40 sekund před koncem první třetiny. To byla rychlost od Martina Nečase. Ale série to vypadá na Petra Kadlece, který se dostal úplně mimo ty klíčové pozice. Moravčík, a Moravčík dává gól! Moravčík trefil teď přesně mezeru, kterou Čiliak nechal, vůbec brněnský brankář tu ránu neviděl. Čas 35-39. Moravčík vyrovnává na 1-1. Tak se ta důslednost a trpělivost Plzni vyplatila. Z druhé strany od Kracíka skončila mimo a teď se rozjíždí Vondráček. Vráblík ho ztratil z dohledu a Vondráček dává gol. Kometa vede 2-1. Jedna taktická chyba v postavení a podívejte se, jak toho Kometa dokázala využít. Pokud se chce podívat do finálové série. A pozor, Gulaš to zvládá perfektně a vyrovnává na 2-2. Čas 49-25. Také Milan Gulaš skoruje po druhé v této sérii. Vedení Komety trvalo jenom 34 sekundy. Moravčík si připíše asistenci. A tady skvěle. Milan Gulaš byl zaparkovaný před golmanem. A Malec už nestačil zakrýt vlastně hůl. Stavuje brněnská obrana. Ajrat může zaútočit. Hodil si puk mezi plzeňské beky a duel hodně a gol Martin Ajrat. Tak to byla neskutečná akce. Brněnské desítky. 57 sekund před koncem, Martin Ajrat přeblustil všechny a všechno a dává gól na 3-2. Mučer má poslední vůli tohoto zápasu, anebo třetí třetiny.
Čermák se zaklesl do soupeře, ještě jedna střela, Čiliak zasahuje proti Kulašovi a teď už může Brno slavit. Kometa vítězí nad Plzní 3-2 a zítra bude hrát o postup do finále. Erat, Hinek Zohorna, Krejčík, nečasová střela a Miroslav Svoboda zasahuje. Plzeň úspěšnější po vhazování, Sklenička. Rozhodl se pokračovat v akci a před brankou je Kracík a Plzeň vede poprvé v této sérii. Jaroslav Kracík otevírá skóre, čas 21:22. A pro Jaroslava Kracíka je to vůbec první trefa v letošním playoff. Celou akci ovšem ozdobil svým pohybem obránce David Sklenička. Sklenička to dal výborně, on zalezl puk a v poslední chvíli dal takovou střílenou nahrávku. Moravčík má za sebou Nečase, Moravčík odehrál puk do středního pásma a velmi příhodně pro Denise Kindla. Denis Kindl, rozjíždí se mu Kracík. Kracík vrací zpátky a je to 2-0 pro Plzeň. Jaroslav Kracík je mužem této třetiny, přihrál teď na gól a Denis Kindl to měl velmi usnadněné, trefil odkrytou bránu, čas 23:58. Denis Kindl zvyšuje na 2-0. Tady Jarda Kracík dostane nahrávku, kde naznačí, že vystřelí, počká si, do poslední chvíle počká si, skvěle našel Denise Kindle, který ani nepřemýšlel, okamžitě spal střelu nad pod horní tyčku a povedlo se mu to. Tady to přijde nahrávka, křižná a střela. Radim Zohorna. Při předchozím nasazení do hry bolestivě zasažení do pravé nohy. Tady je znovu David Sklenička, jeho šance. Čiliak lají za brankou. Před brankovištěm jediný bílý dres, který nosí Martin Zaťovič. Erat. Němec bude pálit, minul bránu. Ta trojice Plzně je hodně stažená. Před Miroslava Svobodu. Prostřelit tenhle val nebude snadné. Nečas Eratem se snaží rozhýbat soupeře a další Němcovu střelu pokryl Holvek. Ale dneska je to Kometa, která marně hledá cestu do šance. Tyž gol, Nečas trefil horní tyč. Je tu tedy další přesilovka Komety. Hinek Zorna dává gol. Kometa stěžuje na 2-1. Čas 51:43. Martin Nečas nikdy neměl problém s tímto typem přestupku. Poslední sekundy třetí třetiny Plzeň odvezla puk k mantinelu a tam ho drží Sklenička a tam také zápas velkou velou končí. Nakonec je tu bitka mezi Eratem a Moravčíkem. Pátou bitvu osobností dvou držitelů posledních trofejí extraligového hokeje budou řídit dva hlavní rozhodčí Daniel Pražák a Vladimír Pešina, na čarách Jiří Ondráček a Josef Špůr. Ještě dovětek k tomu, co jsme nestihli říct v tom přivítání tady na plzeňském ledě. Také Plzeň dala jeden podnět disciplinární komisi, zákrok Alexandra Maléta na Petra Čerešňáka, ale i ten shledala disciplinární komise jako čistý a netrestala tedy na žádné straně. Začíná pátá bitva na plzeňském ledě. Nečas. Moravčík už je připraven k návratu do hry. Nečas ještě nastartoval Erata. Plzeň už je kompletní, ale Erat pálí a dává gol. Martin Erat otevírá skóre zápasu. Čas 2:44. Erat už při hře 5:5 dává první gol. A ještě prostrčil na Merta, Mertl na Gulaše, ten pálí a dává gol. Milan Gulaš vyrovnává na 1-1, čas 18:52. Tak ten zmatek po té, co Petr Kadlec napálil puk po mantinelu, tak aby mohl právě Milan Gulaš. Máme tu nový stav, Hinek Zohorna a tohle je šance a gol, který dává Nečas. Martin Nečas vrací Kometě vedení, čas 19:08. Tak teď se zase, no a jinak ta první třetina jako obraz s krásným rámem, začátek a konec téhle třetiny. A je tu další možnost, Erat dává gol, Kometa vede 3-1.
7 sekund před první sirénou, Kometa odskakuje a ten závěr třetiny je pro domácí katastrofál. Teď je tu Čermák a dává gól, Leo Čermák zvyšuje na 4-1. Čas 22:01. Chyba u plzeňských hráčů v útočném pásmu a z toho... Haščák, Zaťovič a má napravo ještě Holíka. Zaťovič, Holík a je to 1-5. Petr Holík dává svůj první gól, ale těžko k ním dostat puk. Zkouší to Vráblík, zkouší to Čerešňák. Guláš bude pálit a je to gól. Plzeň snižuje na 2-5. Milan Guláš ze své parkety využívá přesilovku. Je to druhá branka v početní převaze. A do konce třetí třetiny zbývá 5 minut a 38 sekund. Teď Malet a Sklenička zastavil střelu do prázdné brány a dokonce hokejkou jako Bobby Orr. Teď znovu Malet a tohle už nikdo nepokryje. Kometa vede 6-2, Alexandr Malet doplňuje střeleckou sbírku Nečasovy formace. Potom kdo se kotouče dotkne jako poslední. Kometa vítězí v Plzni 6-2. A svůj titul bude obhajovat ve finálové sérii. Jak velkou roli třeba hrály právě naopak hvězdy na druhé straně? Martin Erat, Nečas hodně zářili a v podstatě v každém zápase se dokázali prosazovat. Tak mají zkušenosti a vzali to na sebe, dokázali v těch situacích, kdy ty šance měli, tak je dokázali využít a my naopak ne, takže v tom to bylo těžší a jak povídám, ale ty šance jsme měli, ty golovky jsme měli, ale neměli jsme klid na hokejkách a ty situace jsme nedokázali zvládnout a vlastně lepší tým postupuje a tak to někdy je. Nebolo to jak keby nič, podľa mňa ako tá pozem bola strašne silný super a sme sa strašne odrevi, ale my sme sa zomkli a ukázali sme, že to playoff vieme hrať, ale hovorím, strašne ťažký super v zápase. Ten kolektív a všetko okolo, tam pozriem do hoci ktorého hráča a proste verím mu a veríme si navzájom každý, keď sa pozriem do hlavy pravo, takže to je neskutočné. Ako už som dopadal minulý rok, ja som lepší, tým nikdy nezažil a to je neuveriteľné, čo sú tu za osobnosti a ako fakt každý vedľa každého je obrovská osobnosť. Neviem, je to playoff proste, tam už ide o všetko a tam nie je čas na chyby a proste tá koncentrácia a hlava musí byť úplne niekde inde ako neviem, že základný čas s ním dôležitá, ale toto je proste už to všetko. Oceláři jsou v úplně identické situaci jako při své poslední účasti ve finále před 3 lety proti Litvínovu. Také vstupují do utkání číslo 5 před svými fanoušky za nepříznivého stavu 1-3 v sérii. Tady máme Jana Hrybika, který dnešní zápas píská společně s Pavlem Hodkem. Pro Pavla Hodka je to už třetí duel téhle finálové série, ve které je tedy jedním z dvojice hlavních rozhodčích. Jan Hrybik potom pískal zápas číslo 3 s Oldřichem Hejdukem, takže vše je připraveno k odstartování 5. finálové bitvy. Roman Vlach a proti němu Jan Hruška, kotouč si jako první bere Daniel Rákos. Milan Doudera zpátky v první obrané dvojici ocelářů. Dnes se do těch 6, bo mezi tu 6 obránců ocelářů nevešel Jakub Matyáš. Milan Doudera zpátky v první obrané dvojici ocelářů. Dnes se do těch 6, bo mezi tu 6 obránců ocelářů nevešel Jakub Matyáš. Jan Hruška, Ondřej Němec. Vrací Janu Hruškovi a Kometa poprvé v útočném pásmu. První zákrok Hrubce a nakonec je to gól, protože puk se šťastně odrazil k Radimu Zohornovi. Máme tady nejrychlejší gól
finálové série po 25 sekundách Radim Zohorna, který nedohrál ten minulý zápas kvůli zranění v obličeji. Vidíte s tím celoobličejovým krytem a jeho první dotyk s kotoučem hned končí gólem. Tam měl hodně lehkou úlohu, tady vidíme ještě Hruška vystřelil po ledě cíleně, ale tam si nerozuměli úplně oba dva obránci, Krajíčkovi to malinko trclo, obrusli a tady ještě vidíme, jak obrusluje, trefí to zpátky před bránu a do udara vůbec nepokryl Zohornu a ten dal do prázdné brány. Je to hodně laciný gól a myslím, že hnedka na začátek má Kometa navrh. Nečas, Hinek Zohorna. Nečas a modré čáře Krejčík. Nečas. Zpátky na Krejčíka. Ale neprostřel Davida Čenčalu. Erat. Krejčík. Martin Erat. Krejčík. A tady se otevřel prostor pro Martina Nečase. Druhá využitá přesilovka Komety ve finále. První gól Martina Nečase v kariéře ve finálové sérii. Čas 8.42. Přesně po minutě Kometa využívá přesilovku. A Kometa zase mohli jsme vidět, že Kometa hraje velmi účelně. Počkali si na tu správnou šanci a když se k ní dostali, tak zase proměnili. Tady to vidíme, že si Martina cíl až za brankovou čáru, vytáhl v podstatě bránící dva hráče hodně hluboko a když už měl asi přijít takový nižší blok od Davida Čenčaly z blokova střelu, tak úplně to neprovedl ideálně a Nečas svoji střelu nasměroval tak, že vůbec nic neviděl a v podstatě čekal, jestli ho to trefí. Tak by nutně potřebovali do třetice uspět a vylepšit si svůj dojem z úvodní třetiny. Roman Vlach. A zkouše také Polanský Adamský, jenomže přihrávku bere Majet a jde dopředu s Jinkem Zohornou. Se snažil vrátit Majetovi, autorovi gólu v oslabení v tom minulém zápase a nakonec to pokončí za brankovou čarou. Tak zatím se proti Třinci spikli všichni hokejoví bohové. Další velmi smolný gól. Václav Hradě tomu sám nechce uvěřit, jak kuriozní branku teď jeho tým zase dostal. Já jsem to nechtěl jakoby přivolávat, ale už v podstatě všechno je nakloněno, nebo spíše všechno vykloněno, ne ve prospěch Třince, ale opravdu se to táhne delší dobu. Tady to rozjetí takové klasické, běžné, rychle. To bruslení hráčů třineckých, tam to bylo ještě rychle zvládnuto, ale zase podklouznutí, trošku smůly, zblokovaná střela, která tak prošla, ale prošla celým objemem za brankovou čáru a je to opravdu hodně smolné, tady jsme to viděli, že si to dneska třineční hráči bohužel až do dna musí vypít. A zatím je si vypíjejí. Je otázka, Davide, jestli se Alexander Majet vůbec toho kotouče dotkl? No, ano, od nohy se mu odrazil. Teď to ještě uvidíme, tam to bude. Řekl bych, že Holý ho určitě nezasáhl. No, Holý určitě souboji. Ano. A tady je radost Marka Čiliaka. Čala se parně natahoval za kotoučem. Znovu Tomáš Linhart zaváží hru za modrou čáru. Polanský, Jank. Jank má na končí brance! Pohubil Jank v čase 49-40. Odčaroval kouzlo Marka Čiliaka v pátém finále. Může to být daleko zajímavější, uvidíme, jak na to ještě Třinec v letě, jak nastoupí a hlavně jak zareaguje Brno, protože Brno bylo v poslední době trošku liknavější, bylo takové možná trochu uchláchlené, že se nic nemůže stát, že si to v klidu dohrajou na 3-0 a tady jsme ještě viděli, Bomber Jank to tam napružil. Dva hráči, kteří tam stáli, nevím, jestli měl zakrytě vylečili, jak nemu neměl, ale úplně jednoduché to pro něho nebylo, že tam přejížděli dva hráči. Asi ne, asi toho moc neviděl. Další sprint Hammerlinga na střídačku, místo něj přichází Čenčala, ale Kometa dostává hru z vlastní třetiny, Krajíček. A Hinek Zohorna se dostává k puku a to je obrovská šance. Ještě Zohorna doráží a je to 4-1. Tak ten pokus Martina Nečase zablokovala dvojice Krajíček Musil, ale Hinek Zohorna se připojuje ke svému bráchovi Radimovi a oba dva mají gól v tomhle finále, číslo 5.
Čas 55:37. Čas. Muž, který už dvakrát ukončil sérii v prodloužení dresu Komety, teď velmi výrazně přibližuje zopakování loňského titulu. Tak samozřejmě, když hrajete tak často bez brankáře s otevřenou, jak se říká, s otevřeným útokem a riskujete, tak se je daleko větší šance, že ten gól dostanete, jako teď v tomto případě se to stalo, a už ten první střela už od Nečase vypadalo, že by mohla skončit gólově, a nakonec ještě tam byl blok Musila a Krajíčka. A je krásné, že teď tleskají všichni fanoušci. Před malou chvílí Kotel domácí skandoval pro nás ten mistři. Samozřejmě na stínačce Komety, tam už se všichni obývají, tam už se poskakuje. Po 11 letech česká extraliga znovu uvidí úspěšnou obhajobu titulu. Lindhardt a jeho rána několikrát sražená. Ale domácí už mají příliš málo času, prohrávají o 3 góly a vidíte, jak se tam poskakuje radostně. Stále na střídačce Komety. Barinka. Vidíte, Michal Barinka teď v zajímavém souboji s Polanským drží kotouč u mantinelu a tady je ta velká euforie na střídačce hostů. Tuhle Kometu ani letos nedokázal nikdo ze soupeřů zastavit. Brněnská Kometa znovu doletěla až k titulu a je to pro ní 13. triumf naší nejvyšší soutěže v historii. Brněnská Kometa po 11 letech je prvním klubem, který úspěšně došel za obhajovou titulu z předchozí sezóny. No, hráli velmi dobře celé play-off, věděli moc dobře, jakou mají sílu, prokázali všechny 4 pětice, i když se chvilku zranil Doček, ale měli určité zdravotní komplikace, ale nebyly tak velké, nebyly tak dlouhé, a já myslím, že ten výkon obtěli nejenom o Čiliaka, ale o celoprošnou hru vepředu v obraně. Hráli samozřejmě dobře i v těch osobních soubojích, v disciplínách, jako je vyklekávání, v tom... Thank you.
Vyhráli jsme.